To pořád nevysvětluje, proč jsem musela jít blátem v botách za 500. Pár kilometrů tudy zemřelo u Lockwoodových 12 hybridů. A pár kilometrů tudy 12 lidí u Youngových. Tady bylo zabito 12 čarodějek. A možná bude 13. Může dočkat. Kde je Catherine? Už to chápu. Jeden brácha tě usadí, zeptáš se druhýho. Skvělý. Víš to, že jo? Nevšimla jsi, že to tady náhodou zrovna vypadá na konec světa. Ty ji snad nechceš zabít? Po tom všem, co ti udělala, podváděla tě celý stovky let. Nemusíš vypočítávat, proč nesnáším Catherine. Máme najít Bonnie, jdeme. Já ti kašlu na Bonnie. Chci jenom zabít Catherine. Jsou spolu. Jasný? Takže zkus míň vyhrožovat a víc hledat. Nechcete si pospíšit? Ty si taky trhni, Emily. Jo. Díky, pane Henry. Omlouvám se. Úplně jsem zapomněla. Stefane, nechtěl bys jít dál do mého domu? To bych moc rád, děkuju. Co pak je nám 12? Jednomu z nás ano. Když tě pustím dovnitř, budeš dodržovat pravidla majitelky domu? Ne. Prosím, pojď dál. Sklapni. Na večírek a najdeme ho. Vážně? Jak to uděláme? Nevíme, jak vypadá. Zřejmě nebude 16letý zbeďara. Jak to jde? Trochu vyšiluju. A ty? Klidně jak Angličan. Vzpomínáš na ten minulej večírek? Všichni upíři dělali a ty Jo, aha. Vyhráli jsme. Jo. Mohl si mi to říct. Jak mám vědět, že to nevyslepičíš svojí holce?